z našich kočkov tam môžem ísť. Ale jo. Kto bude so mnou první? Ja sa kámo nebojím. Ja sa bojím. Ja zapínam svetlo. Ne! O, dobre. Poď ďalej, tekuci. Chalani, máme Spirit Box. Kuci, mám takový prístroj, to je Spirit Box, to komunikujeme cez duchy. Tak kámo, daj mi. Koukajte si, tohle je taková apka, že ono to vidí entity, kdo tam je to posladli a tak, poďme tam. Svietlo, kámo. Tam bliká svietlo. Koci, tam jenom tak v tých dveří, kámo. Ja vám to môžu ukázať na kameru. Tam blikalo, kámo. Ukáž to. Jo? Ja to mám fakt zachycený, kámo. Jo, ukáž to. Kámo, Lidi, to je extrémne. Ja vám dokážem na záznam, ja vám to takhle začarknu, kámo. Jo. Žuheš. Lidi, vracíme sa tam. Kto jede první? Ty? Ja idem. Kameru, Tohle je Slovák. Učiť sa správne procesy. Môžete ísť. Dnes zavedete si aplikáciu Spirit Box. Skús to. Už bude, že komunikácie. Poďme to udelať dolu. Dobre, ktorý to už delá, že works, že už si to deláme. Are you ready? Yes. Ready. I'm ready. Next. A už je varík, kam, už je varovanie. To si přečtíte. Continue. A jdeme na to. Takže tohle bylo všechno. No však, už komunikujem. Už tady můžete sednout do konstu. Už tady počkám. Já jsem se tě pochcál. My už komunikujeme cez Ghostu. Ne, to jdeme komunikovat lidi. No, jaká posta... Je dob, kámo. Je dob, kámo, rovno. Já jsem to nezachytil. No. Já jsem to lidi nezachytil. Tam se hned, ty si zkoušíme takový jeden triček, že já tam dám GoPro a budeme vidět ducha, teda i vy ho budete vidět, že kdo tam je. Já ho teď budu kamerovat. Lidi, pokračování. Tam je niečo. Tam je niečo. Kamo, staré to... Když tam si, nám řekni na tuhle aplikáciu Vox. Je tam niečo. Poďte první. Dobre. Ne, Ja budu první, Matia za mnou. Poď. Tam niečo. Je tam niečo. Počkať, si zapnú SMS. Ja sa. Lidi, tam byla entita, kámo, my jsme se skoro pochcali. A vy... To nebylo natočený, kámo, ale tam byla entita. Tam bol ten, jak si bol ty, tak zelený vtedy. Jo. Dobře, dojde první, strhneme si mi s Matiem, kámo. No poď. Počkaj, ty zdáš si za rukou, premyslíš, co nám chceš dať, a bylo 3, 4, No počkej, ja ti dám ten spirit. Čekat. Ne? Wow.
Potrcha dole, kámo, pôjdeme spolu. Pôjdeme spolu a čestky. Tam je niečo. Tam je niečo. Ou. Lidi, ou. Tam niekto je, kámo. Tam nejaký borec je, tam leží. Tam borec leží. Kúkajte sa. Tam nejaký borec. Kámo, on tam leží. Kámo, skúsi nám niečo hodiť. Čo? Nevím, niečo zebe, ten Red Bull zebe. Dajme Red Bull a hoď tam. No dobre. Tu máš. Tady máme Red Bull. No, nie. Kámo, tady ten borec leží, tady. Nechceme te rušiť, kámo. Daj taser. Ne, to takhle se dělá. To je z něho. Chci sa kúknuť. Tady máš. Hoďte tam tenhle Red Bull. No poďte, ja sa nebojím. No tak môžeme tam dať kladivo po ňom. Ou! Čo? Koukej. On tam tančí makako. No, Nesvíť tam, on to nechce svietlo, kámo. Pozri, koukej. Čo to tam tančí? Koukej, on tam tančí. Ringang, guri, wancho, ringang. No tak skús to sem dať. Ne, on je tady, kámo, on tady tančí. Ringang, guri. Tej bude tady. Oh, on se tady telefonuje vedľa seba, kámo. To bude tančiť makako. Nesvíť tam. Sem. Jo, Kámo, ja nechci platiť. tam môže byť entita. Nekúknite sa. Ringang. Ľudia som sa skoro pochcal, reálne. Jo, to bolo ale normálne ringa. Jodo. Kámo, tam neřek, že ja tady nikdy... Kámo, než sa po česky řeknú, kámo. Ak si tady, daj nám znamení na tenhle mobil. To není, kámo, to není takový. To je tahle apka, kde vidíš SMS. SMS je tohle. Tohle? Taký nahrávaný. Kúknete sa O, tam. na bicykle. To je môj bike, ty blázne. Hej, nekradni mi ty ony. Co mi kradneš? Môj bike. Zabijú ťa. No, zmizni, keď tam dáš. Jo. No sa bojíš. No. Dej nám zname... Opatrne sa vy, dobre? Kámoškovie. Ja vôbec neviem, čo tam dělám. O, tu je. Na týhle sedač. Koukajte se. Ghostbuster! Yes. On řeknul, že yes. Ak seš tady, nám řekni yes or no. Seš tady, nám dej znamení na tuhle apku. Jdeme do prdele, kámo. Je tady. Je tam. Víte, co teď uděláme? My nebudeme posraní, nebudeme na těch schodoch, prostě naběhneme tam takhle rýchlo, budeme ty pivnici, prozkoumáme ji pořádně a bude to vybavený. Bez žádných komunikací. Běhneme tam. 3, 2, 1, teď! Baterku zase. Do prdele. Ne. Zapni to. Já se nebojím. Kde? Nech tady je. Kde? Hovorím vám tam něco.
Mám o mnoho lepšie výrobce, kde nejsou stopky. Je to takovéhle démon, volá sa to Ghost. Taká jeho apka naozaj. To je original. Okay. Fuj. Ty tu máš chlap. Kamo, to je dlhý. Ja som to ja keby ma poklepalo po krku. Co? Jo, že? No tak to je nejaká desivá... Tady je. Kde? On je nasranej, kámo. Ne na kameru, jo, kámo. Stáva. Kámo, to bude tá SCP, to co brečí, ono že... Počkajte, ono to dělá, že... On je nasratej. Už ide. A už ide. Postavil. Áno, to... Ono to postavil. Dej. Jo, kamo, nes... Ne, to je Voxko. Zapni. Ak si starý, tak nám dej znamení na aplikácie Vox. Kam on je s náma. Ak jo, tak dej nám znamení. Dobře, môžeme sa ptát. Dobře, tak zeptáme sa te, aké seš SCP nebo aká entita. Ak jo, všechno tohle je pravdivý, dej znamení na tuhle aplikácii Vox. Ne. Kámo. Jo, kamo. Lidi, dajte za tohle like, co tady děláme a tohle minimálně bude 10 hodin, budu editovat, kámo, tohle video. Tam něco buchlo. Kámo, zapni to. Dobře, tak potřebujeme si teda ještě na pár otázek, můžeme si zeptat na pár otázek. Ak jo, dej nám znamení. Dej nám znamení. Ak chceš od nás klid, aby sme te nerušili, dej nám znamení na tuhle aplikácii. Ak môžu... Dobře, necháme te na pokoji. Ja, to prestane. Big Boss. Co ti tam, proč mi tam chodí reklamy a ty máš hento? Tady je něco. Ale on tam je stále, kámo, co ti mám natočiť? Tady je. Tady je. A ono to chodí v kuse. Už ne. Zažil to jenom reset. Oh. To tady je. To je Slenderman. My se tě nebojíme. No, to bylo zabil. No ty nezdrhej. Počkej, pojď se koupit. Dej slabší baterii. Ne, klikni to jednu. Dobře, tak i takhle můžeš. Tam mega veľká osoba chodí. Tam chodila mega veľká osoba. To na...